261 Standa Zápotočník a dále 262 Tomáš. Está nova. Pode, pode. Pode, pode. Eu vou também tudo ali. Pode. Pode, Mara, pode. Tak, ještě. Pěkný, jedeš. Bude bouřka, tak to zničili. Pojď zaber, pojď. Paráda. Tak, už jsi tady, pojď, super. Pojď, pojď, pojď. Pěkně, pojď. Ruce a nohy na plochu, nechytat se za odešky. A za čáru, jo? Super, a tam, tam. Pěkně, pojď, pojď, pojď. A rechni si vždycky, jo? A pak si tam dáš, vydáš hlavu. Tu síť vytáhneš, no, takhle, pojď. To ti nebude vedro, super. Taká trochu bude klouzat. Pěkně, pojď. Bacha, bude to klouzat nahoře, jo? Červená spodem. Nahorem a je to. Pěkně, pojď. Pojď hezky vysoko nohy, to je ono. To je chodá, jo? Pojď. A nahoře ruce za, jo? Za řetěz. Pěkně, pojď, drž to, drž to. Za tím řetězem dáš ruce a je konec, jo? Jo, jo, může se skočit. Tak ruce za řetěz a dobrý, jdeš? Můžeš, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Super. Hezky. Až na konec, jo, kruhy. Ještě jeden. Pěkně, jdeš. Pojď, páv, páv. Je ono, pěkně, pojď. Pěkně, pojď, pojď. Ráno, jsi na konci. Díky, pojď. Pojď, pojď, pojď. Dobrý, stačí. Pěkně, pojď, pojď. Nemám, pěkný, pojď. Pojď, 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 zaber, pojď. Hezký, jde ono. Pojď, pojď, zaber. Pěkně. Ne, ono, pěkně, pojď. Nespadnou.
Pěkně, pěkně, pojď. Pojď, pojď. Tak do toho chceš tu vy? Nahoru, jo? To je ona, pěkně, pojď, pojď. Hej, běžíš, pojď. Pěkně tady horem, jo? Super, pojď. Jdi mykem. Super. Pojď, pojď, pojď. Pěkně, pojď, pojď. Je to takový čas, jo? 20. Pojď, drž to, drž to, pojď, drž to. Drž to, drž to, drž to, pojď, nohy vejš, pojď. Pěkně. Pojď, pojď. Jsme na táhni toho. Pojď, nic. Jsi kliku, pojď. Pojď, nechaj u toho. Dva, tři. Hezky. Pojď, pojď. Tak pojď. Pojď, pojď. Pěkně. Pojď dlouhý kroky, ať nejsi dlouho. Pěkně. Pěkně, pojď, pojď. Jo, pojď. Tak, tady jde to samo. Jde ono, pojď zaber. Pojď, už to budeš měl sebou. Pořádně rovný záda, pojď, pojď, pojď. Zaber. Vyhněte se. Tak, pojď, pojď, pojď. Máro, pojď vyrány, pojď. Ne, jenom tam. Pěkně. A pojď, pojď, pojď. Jde ono. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Je ono. Já vím, pojď. Pojď, pojď, zahoď zaber, pojď. Tak, makej, pojď. Utíkej s tím, jo? Pojď, pojď, pojď. Makej, Máro, pojď. Pojď, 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 pojď. Pojď, pojď. A tady, tady zhodí nahoru, jo? Pojď, pojď, pojď. Zabij. Hezky. Pojď, zabij. Pojď. A je ono. Pojď, pojď. Pojď. Dobrý. Jsou z dvě strany? Ale od strany tady ulepil štít jeden. Tak pojď lepůj. Pojď to tady dáš, pojď.
Hezky, pojď. Teď skoč na zvonek. Pěkně, a jdeme, pojď. Super. Už to natáhni, už jdeme v kopce. Pojď, zaber, pojď. A hop. Super, a pojď makáš, pojď. Pojď. Opatrně, jo, klidu. Drží. Tak pojď, ať už musí zabrat, pojď. Pojď, Máro, pojď. Jsem to, pojď si daleko. Tak. A plazíš, pojď. Zaber, pojď. Pojď, zaber, pojď. Pojď, zaber, pojď, Máro, zaber. A na truhy potom asi, jo. Dojdi si na tu prázdnou lajnu a pojď, zaber. Pojď, Máro, zupni to, pojď. Pěkně, ještě vynecháš, pěkně, pojď. Pěkně, ještě. A už zazvoníš, pojď. A makáš, pojď. Pojď. Pojď, to je ono, pojď, zaber. Pojď, zaber, pojď. Ano, pojď, naplno, pojď. Pojď, zaber, pojď. Pojď, zaber, pojď. Jdeme, no, pojď, zaber, pojď. Pěkně, pojď, to je ono. To je ono. Co budeš mít, pojď, to je ono. Pojď, zaber, pojď. To je ono, super. Pojď. A pozadu, jo, ručkuješ. Pojď. Jsi tam, pološe a makáš, pojď. Tam, pojď. Drž to, pěkně. Pojď, to je ono, pojď. A do cíle, pojď, makáš, pojď. 13:20 bude start týmu. Někteří běžejí devítku, ne? Ale ono to měl 7 nakonec, Marek. Ono to nebylo. Já nevím, kolik měl. Tak a kratší trasa 5-kilometrová do 40 let. Třetí místo Marek Beneš. Druhé místo Vojtěch Domorád. A zlatá medaile Michal Štohanzl. Gratulace.